youtubeři, ty dneska kazej tu mládež. Natáčej za jízdy, mluvěj prostě a ve videích kouřej, hulej a vapujou. Hruza! Zdár tady Stanojda, vítám u dalšího videa. Hele, zase jsem v tom autě, jo? A byl bych rád, kdybyste mi to okomentovali, jestli to je blbý, dobrý, jestli ten zvuk se dá, jestli vás trápí, že prostě jakoby mě hrozí nějaký nebezpečí nebo tak, protože mě to takhle baví, se mi takhle mluví dobře, mám pocit, že mluvím i líp, nemůžu tam dávat tu hudbu, ale prostě je to takhle dobrý, no. Zároveň mě to omezí, že nemůžu točit motový videa, protože se mi víc toho nevyjde na ten mobil, takže tak, no. To je jedno. Téma dnešní je kouření. Nebojte, nevrátili jste se v čase, protože protikuřácký zákon už máme dlouho. Ale já jsem zrovna dneska ráno říkám, že ne. Tak už vím, co mám dneska téma, protože jsem narazil na článek, tady ho máte, který mě tak nějak i pobavil, dá se říct. A k tomu chci něco promluvit. Ale vezmu to trošku ze široka, abych jako aspoň zase něco řekl trošku o sobě a tak. O nějakých mých názorech. Co se týče, je to teda o kouření cigaret a e-cigaret, vapování. A co se týče kouření, tak já teda nekouřím. Nikdy jsem nekouřil. Je teda pravda, že jako tabáku jako takovýho jsem vykouřil docela dost za studentských let. Ale jako cigára, tak to jsem prostě nikdy nekouřil a mně to přijde pošetilý a hloupý prostě kouřit, protože to nic moc zase tak nepřináší a ty škodlivosti jakoby víme. Ale vesměs samozřejmě mi je jedno, co lidi dělají, co dělají, co chtějí, ať si ničejí zdraví, jak chtějí, nebo ničejí, jo, tak stejně. Řešit ničení zdraví kouřením, když prostě nám kouřej auta pod nos a celkově prostě takových stresů v životě a ta civilizace, že to kouření naopak, když ještě přinese nějakou úlevu, tak vlastně asi v pohodě. No. No ale když třeba se schválil konečně ten protikuřácký zákon, tak já jsem jako za to rád. Za nějaký věci jsem rád, za některý ne. Obecně jako jo, protože prostě se aspoň dává ten signál té společnosti, že to kouření je nějaký jakoby blbý. Jo. Ale hnedka prostě musím dát za pravdu prostě těm kritikům toho, třeba co říkal právě starý Mrzouk, jak jsou prostě ty politici pokrytci. Dobře, říkáte nám, že kouření je nezdravý, ale prostě to, tak to zakažte všechno. A nebo to prostě opalte takovýma daněma, ať si to ty lidi nekupujou. Jo, takhle vlastně jim dovolujete to kupovat, lepíte tam obrázky prostě s hnusnýma plícema, ale ty lidi stejně kouřej dál a je to prostě fraška. Jo. A i ten protikuřácký zákon, jako je dobrý, že se to teda zavedlo, jo, to ještě zmíním, ale řeknu nejdřív tu blbou věc, protože je prostě dovolený kouřit na zahrádkách a ty začíná léto a to je prdeli, jo. Protože prostě chcete jít si někde sednout ven a prostě tam vždycky někdo bude kouřit. Jo, ono to tak bylo vždycky, ale teďka ty kuřáci nemají jinou možnost. A teďka my chodíme tam u nás do jedné hospody, jak jsem tam občas i natáčel vždycky s prckem a tam prostě sedím, abych ho hlídal a musím tam čuchat, jak tam někdo kouří, protože prostě samozřejmě ten kouř nejde do vzduchu a jde to takhle ven. No. A tohle mi na tom kouření vadí, ať si každý kouří jak chce, a mě vadí to, jak mě to prostě leze takhle do nosu, mě ten kouř prostě vadí, jo, když jdu za někým, který kouří. Nebo na té zastávce, když někdo si myslí, že stojí vedle zastávky a tam bude kouřit, ale vítr fouká na tu zastávku a všichni to mají pak čuchat, tak to mě prostě na tomhle to kouření vadí. Ale přesně souhlasím s tím, že když už se to kouření řeší, tak já bych to spíš řešil stylem. Třeba ať v hospodách můžou být nějaký kuřárny, jo? Nebo ať prostě jsou na to nějaký licence nebo něco, kdo chce, tak ať může kouřit, tak může, jo. Jakože jsou třeba povolený vodní dýmky, to je zase ukázka toho pokrytectví, prostě protože vodní dýmky jsou taky škodlivý. Ještě tím, jak je to ten studený kouř, tak si lidi myslí, že to je v pohodě, jo, a je to taky docela mazet. A jenom protože čajovny a tak se to tam může a to těm lidem jako nekazí pasivně zdraví. A taky mě vadilo chodit do čajoven, kde se kouří vevnitř, protože to byl úplně stejný důvod, jo. Jo, jako vodní dýmku si občas jsem si dával, teď jsem toho neměl, ale třeba bych si chtěl někdy pořídit. Ale prostě to je jenom speciální příležitost. No to je jedno. Jo, takže celkově to snaha je divná a já bych spíš to udělal tak, že bych prostě to napálil nějakou velkou cenou, ať to je prostě super drahý, ať ty lidi se naučí kouřit míň a tak. No, ale o tom chci mluvit na konci, jakoby, jak bych řešil tyhle věci, protože toho je víc.
vodních dýmkách jsem mluvil, a ještě tady mám jednu poznámku. Mně přišlo zábavný, jak si kuřáci teda stěžovali na to, že teda nemůžou kouřit v hospodách, že musí chodit před hospody a že jsou takový jakoby teďka, že to zase mají za to nějak stydět, nebo že prostě je to kouření takhle špatný. Já úplně jsem se musel smát, jak vlastně se to blíží situaci huličů, že jo, který kouří trávu, protože to je prostě nelegální a je to takovýhle jakoby tajný, tak oni taky musí vždycky chodit někde ven z té hospody a takhle někde postávat. A taky jakoby to mají takhle blbý, ale nikdo si na to nestěžuje, protože prostě ta společnost to takhle vnímá a je to nelegální, takže na co byste si stěžovali, že jo. Ale protože cigarety jsou legální droga, jo, a stát na nich vydělává trošku přes daně, tak najednou se na to díváme jako na nějakou svobodu, že já si můžu kouřit, kde chci, jo, ale, nebo chlastat. Zase se k tomu dostanu na konci. Tak teď už se dostávám k tomu článku, který jsem ukazoval na začátek, jo, o tom, že děti začínají normálně kouřit ty elektronické cigarety, vapovat, jo, a že to je prostě špatný a že to je, že i když to jsou jakoby ty náplně bez nikotinu, tak stejně ty aerosoly jsou nějaký škodlivý a teďka ty vapovačky jsou obecně drahý, ty náplně, a mají na to jenom youtubeři, že jo, jako haky a tak, tak, nebo ten, ten. Tak si ty děti jdou třeba koupit, že si koupí tu vapovačku někde u Vietnamců na tržnici, včetně těch náplní, a tam to není vůbec kontrolovaný, že jo, a to jsou to nějaký hnusy, ty plasty jsou z nějakých ftalátů, je to prostě prčicí, a ty děti prostě jsou úplně teďka jakoby na zelený míli, že prostě kouří takhle a machrou s tím, že kdo udělá lepší kouř, no. No ale v tom článku hned bylo napsaný, že prostě tenhle trend propagují i youtubeři. A že prostě jsou různý návody, jak teda vapovat, jak dělat ty kroužky a že ty děti to teda opakujou a tak. Takže prostě jsou takhle ty děti na to naváděný a mají tyhle ty vzory a že by se s tím teda mělo něco dělat. Mě osobně ty e-cigarety, já nevím, co si o nich myslet. Mně se líbí, že teda když by mě to někdo fouk do ksichtu, tak to asi neucítím, já nevím, já jsem to nikdy neskoušel pořádně. Nebo neskoušel, nezažil jsem to, jo. Takže v tomhle ohledu to neguje takovou tu hlavní věc, ten hlavní problém, co já s tím mám. Tyba, tady si tě předníš, že tam moc nechce. Taký rybář. Jo, ale zase mně to přijde, že tam je pak, když je to s tím nikotinem, tak dobrý, tak je to jakoby zdravější. Jako asi, jo. Když to neguje ty zdravotní efekty, že tam nejde ten horký kouř, jo, ta vapovačka obecně je na tohle dobrá, že to asi nedráždí tolik jakoby ty sliznice. Tak jakoby klňáci dělá zase každý co chce. Ale to, že to jakoby takhle prezentují ty youtubeři, že to je nějaká moda, no, tak jako já nevím, něco zase takový prošich nebude, nepřijde, protože tak jako co je horší, když ty děti budou kouřit cigára, nebo teda ty elektronické cigára. No v těch elektronických cigárech, když si koupí nějaký šum, tak tam můžou být nějaký ty chemické látky a nemusí to být asi ideální, no. Ale ty děti vždycky budou takhle něco zkoušet. A tak chcete, aby ty děti teda jako začaly kouřit trávu nebo něco drsnějšího, tak jako by tohle mě přijde zrovna to nejmírnější. I možná, no tak alkohol, když si by si dal někde pivo, tak to asi je taky lepší, než zrovna teda kouřit, no. Jo, ale tak, no. A že ty youtubeři dávají ten příklad, no tak to jako by jo, no. Ale zase to je nějaká moda. Stejně to je něco jak ten youtuber, že jo, který je teďka obviněný, Jamal Alt. Jak je obviněný z toxikomanie, protože prostě propagoval, že ohulení a jak se balit jointa, jak kouřit naši, že jaký to má účinky a tak. A že si myslel, že když to dělají zahraniční prostě, já nevím, nějaký negři, že prostě takhle hulejí prostě ve videích, že to jako nevadí ničemu, že jo. No ale má smůlu, takže to nějak řeší. Jo, to samý cigarety, protože prostě některý youtuberi kouřejí. Teďka, jak je to trendový video od Rota Waldena s těma, že dostal nějaký donaty, tak tam prostě taky kouří, jo. Nebo Fettyho máma kouří ve Fettyho videích a Fetty taky kouřil někdy takhle dřív, teď asi nekouří. Jo, nebo nevím, Stigur si někdy kouřil ve videu, možná jo. To je takový zastánce kouření, že jo, Pavle. Nebo i to hulení v těch videích, ať už prostě ve videoklipech, že jo, těch prostě raperů teďka současných, kde se to taky sype horem dolem a Logic a tyhle ty další, nějaký ty, co byly v trendech. Jo, nebo já nevím, i jiný youtubeři takový i dospělejší, že jo, tak vlastně jako třeba někdy hulej ve videích a tak. Tak já nevím, no prostě hrát si na to, že to neexistuje, že to někdo takhle propaguje. Hlavně, že na cigára ještě donedávna byly prostě brutální reklamy a nikomu to nevadilo a i teďka ještě snad formule můžou mít, že jo,
Jo, tohle pokrytectví té společnosti, že některé jakoby látky vyberem, že jsou jako v pohodě a ještě prostě jako si na tom děláme národní tradici, jako je alkohol. A pak zase jiný látky prostě takhle, nebo i ty e-cigarety prostě zase takhle na ně házíme špínu, protože to je lobby nějakých ze výrobců cigaret bez tak, nebo něco takového. To je prostě, prostě celý bordel. Tím se chci dostat právě k tomu závěru. Dneska to bude docela krátký, to je paráda. Že za mě to kouření je prostě jakoby hnus. Jo, protože prostě se, jako když ty lidi kouřejí a kouřejí hodně, tak to je fakt jako asi špatný pro ně, ale to je jejich věc. Mě to vadí, že když to musím já čuchat. A v těch hospodách, to jsem ještě vlastně neřekl tomu protikuřáckému zákonu, proč jsem rád, to je, byl vždycky ten můj argument, proč to prostě jo, protože vždycky byl protiargument. Když chcete jít do hospody, kde se nekouří, tak prostě takový hospody jsou, tak tam jděte. Jenže to je argument Pražáků a Brňáků, že jo. Ale pak máte prostě malý města a vesnice, kde je jedna hospoda. A když tam chce jít někdo prostě si sednout třeba i na to kafe nebo na pivo, tak prostě má smůlu, že jo. Teď u nás tam, kde jsem 5000 obyvatel, tak jsme tam nemohli nikam jít do hospody, protože se prostě všude kouřila, jediná nekuřácká se prostě zavřela, protože měl nějaký zdravotní důvody ty majitelé, tak to prostě zrušili, i když tam docela lidi jim chodili. A jako smůla. A když si chtějí i ty matky prostě někam teda takhle sednout, i třeba s těma dětma, tak jako v těch městech taky nemají kam a musí jít někde do parku. Teď nemůžou zase na zahrádky, no. Jo, takže z tohohle důvodu to je jakoby super, no, že aspoň jakoby... Ale zase, jak jsem říkal na začátku, že si pamatujete, že kdyby byly nějaký kuřárny nebo podniky, kde se vyloženě kouřit může, tak si myslím, že by to bylo jako super, kdyby to bylo nějakým způsobem povolený, tak aspoň že tak. Každopádně, třeba v soukromí, ať si lidi dělají úplně totálně, co chtějí, jo, kdyby to došlo do stavu, že prostě ani doma by třeba člověk nemohl ať už kouřit, nebo chlastat, nebo jen fetovat a tak, tak to už by bylo hodně blbý, to už by bylo opravdu o těch svobodách, no. A celkově tu situaci i s tím kouřením, i s těma drogama bych řešil prostě nějakou tou legalizací. Nebo aspoň, aby to nebylo takový tabu, aby jsme prostě si takhle nehráli, nebyli takhle pokrytecký, když už povolujeme nějaký tyhle drogy. A to nemyslím jenom cigarety a alkohol, ale je třeba cukr, že jo, je prostě moje návyková látka, že se to teď spe i do pečiva, aby prostě lidi byli prostě na tom závislí, že jo, protože když se dáte cukr, tak vám vystřelí inzulín a pak zase padne dolů a to tělo má zase potřebu se ho vyrovnat, že jo, takže prostě je to tenhle ten cyklus furt jedin těch sladkostí. No to je jedno. Jo, takže já nevím, no, tak bych to právě nějakým způsobem povolil. U cigaret bych to dělal tak, že bych je prostě super zdanil, všechno bych povolil a dal bych na to brutální daně, že když si ty lidi kazí tím jakoby zdraví a zatěžuje to třeba naše zdravotnictví, tak ať si za to připlatí. U těch jakoby tvrdších drog by to aspoň odrovnalo prostě ten černý trh, protože by tam přece jenom byla nějaká konkurence. A ty ceny by musely jít dolů. Teďka, když je nějaká lékařská marihuana, tak určitě taky je, co jsem nějak pochytil, že vychází levněji. Sice ji nemá kdo dodávat, protože jsou na tom nějaký prostě byrokratický pravidla, ale vychází takhle levněji, než když si to koupíte prostě někde normálně na ulici nebo od normálního dílera, a ne od kámoše, no. Jo, takže by se srovnal i tímhletím ten trh a i ty tvrdší drogy, jo. Když prostě se objevil morfium, heroin a tyhle věci, amfetaminy, tak to prostě bylo všechno povolený a legální, že jo. A co se týče nějakých halucinogenů, tak to jsou látky, které naše lidstvo provázejí od nepaměti. Byla to teda samozřejmě látka, která přislušela nějakým prostě šamanům a těmhletím, jako mysticky. Bylo to nějaká mystická věc, kterou se jako nebralo rekreačně, což pak teda v 70. letech hippíci trošku pokazili. Jo, takže prostě to k nám patří vždycky a takhle to jako tvrdě zakazovat a najednou si hrát, že my jsme teďka jako nejvyspělejší civilizace a tyhle látky odmítáme, tak to je úplně zbytečný. Tak jo, tak to bylo takový povšechní o tomhle povídání. Hagi, ty přestaň vapovat v těch videích, ať nekazíš děti, a vy všichni, kdo kouříte ve videích a hulíte, tak toho taky nechte, protože kazíte mládež. A vy, co točíte za jízdy, tak taky netočte za jízdy, protože pak to budou po vás všichni opakovat a tak. Jo, rozumíme si. Tak to bylo dneska takový spontánní video, já furt samozřejmě mám v plánu ty videa, o kterých jsem mluvil. Jo, zapomněl jsem říct, co jsem chtěl říct na začátku, ale přestřihávat to nebudu. Moc díky všem za teďka komentáře toho posledního videa, jak jsem co točit. Tam je spoustu komentářů, půlku z nich mám já, protože na všechno odpovídám. Ale jakoby tam se fakt sešly super věci, které i mě nějakým způsobem inspirujou a jakoby dávají nějakou zpětnou vazbu. Takže díky za to. Možná tam ještě něco dořešíme a doufám, že takhle komentovat a diskutovat budeme i dál i v dalších videích, nejenom tohle. To je celý nějaký spadný celou dobu, no to nevadí.
Tak jo, nebudu prodlužovat. Mějte se, užijte si úterek. Konečně už není zase taky vedro, to nebude tolik pršet jak včera. A tak. Čau. Nie, se to nevyplo.